Dovolte mi, abych vás přivítal na tiskovce po utkání druhé ligy SK Slavia Trnava Baník Most s konečným výsledkem 1-1 a přivítal oba dva trenéře Radka Láta, Sokolo a Aleši Čočka za SK Slavia. Já dám první slovo hostujícímu trenérovi, aby se vyjádřil utkání. Tak my jsme viděli samozřejmě, co hraje Lansdorf. Viděl jsem utkání bez něj, kde podali vynikající výkon, na se moc líbili a samozřejmě určitě z obavy jsme měli, ale vycházeli jsme z zabezpečené obrany, kde jsme dobře bránili, já myslím, první půl jsme tam moc ani chyb neudělali, samozřejmě zvládli jsme standardní situace, které jsme viděli, že mám Lansdorf výborný a dopustili jsme se v zápase jedné chyby, kde jsme vlastně udělali standardní situace na Vápně. Škoda, že jsme po těch střelných golů nevěděli další dobu v tým vedení, protože myslím si potom, že by se nám ta hra ještě víc otevřela, ty breaky by se mohly dotáhnout dál. Samozřejmě ty šance na ten break tam bylo daleko víc, my jsme ten spoustu breaků nedohráli a já si myslím, že jsme měli velkou chybu, že ty breaky se mohly lepší dohrát a ten zápas rozhodl 3-3. Děkuji. Váš Křeček? Pro nás samozřejmě ten výsledek není dobrý, protože jsme se tam namočili, nebo jsme namočili v tom boji o záchranu, kde jsme chtěli tady bodovat naplno. Na druhou stranu potvrdím slova kolegy, byli nás dobře připravení, výborně bránili, bylo vidět, že nás mají přečtený, hráli v takovém tom středním bloku, čekali na nás, chodili rychlej breaků, my jsme se museli tlačit víc dopředu, se vždycky jednak to stojí hodně sil, kazali jsme míče v prvním poločase. Takže z tohohle pohledu to bylo pro nás nesmírně těžké utkání, samozřejmě ty hráči si uvědomují, co hrajou, trošku jim to některým svazuje nohy, nemají zkušenosti s takovýma zápasama, většina z těch hráčů, takže my nakonec, když jsme prohrávali v tom zápase 1-0, Srovnali jsme ze standardky 1-1 dalších moc šancí, jsme si v tom zápase nevytvořili, spíš to byly takový náznaky, nedohraný. Robo Matějov tam dvakrát měl dobrou pozici střeleckou, jednou v prvním poločase, jednou v druhém poločase. Jarda Jondrák tam se neprosadil, ale nebyly to takové 100% šance, že jsme si vytvořili. Soupeř dal gól, měl jednu 100% šanci, kterou vypl Perci. Měl potom jednu šanci do Břevna, takže z tohohle pohledu samozřejmě z výsledku jsem zklamaný, protože jsme věřili, že uděláme ten krok k té záchraně. Bohužel bod, možná i ten bod bude mít v tom konečném zúčtování cenu zlata, ale my musíme prostě dál, musíme přivést nějaký body zvenku, už z Čáslavy, tak aby. Protože z těch bodů bude potřeba hodně a nevíme, jestli to bude 34, 35, 36. Máme to pořád ve svých rukách a budeme prostě bojovat v poslední chvíli, aby jsme tady tu soutěž pro vám tam zachránili. Děkuji. Někdo z vás? Krátko už se to naznačil, jak teda vidíte, ten bylo záchranu. Neznám o výsledek zlojima, ale dva body před přesunou místem to je málo. Teda, to jsou dvě chvíli, jo, samozřejmě. Chtěli jsme odskočit tímhle zápasem, musím to říct, chtěli jsme odskočit, viděli jsme, že Kladno prohrálo v pátek. Zlojima teďka se zimou Ústí, těžko připomínat, tady se teďka v těch posledních kolech těžko nějakým způsobem odhaduje. Jihlava včera prohrála v Mostě, kde jsem si myslel, že by měla vyhrát a tak dále, takže bude to nesmírně těžký, ale loni stačilo 29 bodů na záchranu, letos prostě bude třeba stačit 36, 35, jak jsem říkal, o to je to složitější, že je to hrozně vyrovnaný a těžko předpokládat, kolik bodů bude nakonec stačit. Já už to zaznělo, že jste tady údajně na jaře neudělali venku ani bod, máte dvě kola venku, čili je čas to zlomit. Řekl si ten jak, že jo? My jsme, to je pravda, my už v zápase ve Zlíně jsme hráli v prvním poločase, si myslím, hráli dobře, hráli hodně aktivně, kombinovali jsme, aspoň ten výkon byl si myslím příslibem a doufám, že na to navážeme i v zápase z Čáslaví a že z Čáslaví neobjedeme s prázdnou. Ještě nějaké dotazy? Není tomu tak, já teda poděkuji soupeři, popřeju, aby zvládli dole do svých domovů. No a našemu družstvu popřeju, aby vytížené vody přivezlo zvenku. Děkuji.